Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dobrodružstvím, tady s Galvinem, který stále vypadá jako Edwin Van Cleef. Protože já jsem vlastně tady, sakra, já jsem se chtěl vrátit do Eshenvale. A budeme se muset proletět a mezi tím, co se proletím, tak vám asi povím, co se stalo, proč jsem tady a proč letíme zpátky. Náš plán, nebo spíš můj plán, můžeme si zatím prohlídnout tady Stone Talon Mountains, jak to tady je zpustošený díky hordě, která tady má svůj balón nafukovací s minou, nějakou bombou, ježišmarja. No náš plán, ježiš těch Wyvernů tady, ty kráso. Můj plán byl takový, že si zajedeme do Stone Talon Mountains a zde budeme questit, protože je to oblast, kterou jsem si zatím neměl možnost příliš projít po kataklizm. A takže jsem to chtěl spíš rozjet tady než ve Wetlands, jenže problém byl v tom, že jaksi jsem tam neměl žádné questy, že? No tak jsem si klikl zde na Adventure Guide, která mi zde nabízí právě Stone Talon Mountains. Pokračují svá dobrodružství ve Stone Talon Mountains, takže máme quest log. Ty questy mi to nabídlo tady následující. A my je budeme muset, myslím, že to byl tenhle ten. Ono by to nabídlo dva questy, mám takový pocit. Jak ono to bylo? To jsem nechtěl. Arati Highlands, tam jsem byl, ale... Stone Talon Mountains, no. On tam byl start quest, dal mi to questy a vzhledem k tomu, že ty questy pokračovaly tady v Eshenvale, tak jsem je zrušil. A... ono mi to teďka nenabízí zpátky, že jo? Tady byl tenhle quest, they took our gnomes. Inže ten tady nikdy nebyl. Cože to je? Gnome Explosive Squad. Tinkertown, nějaká jednotka s výbušninama přijela z Tinkertownu minulý týden. Aby čelili útoku hordě. Ale přišli o ně. Now we are neck deep in hordes, has been lost and we are down. Přišli o tucet gnomů, ty bláho, no to je... Travel east to Silver and look for any gnome survivors. Dobře, tak musíme hledat gnomský přeživší, tak to je jako gnoma, i když teda tak nevypadám teďka. Nás to bude určitě zajímat. Problém je, kde je Silver Wind Refuge. No, uvidíme. Vezmeme si ještě... zdejší questy. Protože jeden z nich nás prostě musí poslat do Stone Talon Mountains. Tady máme pozabít nějaké vodní elementály, ono se to tady určitě zase vyrojilo, protože potom kataklizm ten... ty elementálové jsou jaksi úplně pobláznění a jsou všude a řáděj. A tohle je quest, který mě zavádí do severního Strangletornu, ale já nechci do severního Strangletornu. To je výborný. Hele, tady máme všechny questy takhle pohromadě. Nevadí tady, že jsme v zóně, která je spíše 20-25 a my jsme už 26 level, ale aspoň, jako o ty zkušenosti nejde, protože těch sbíráme stejně až příliš. Jo, Medio, s tebou se nemusím tady, to je nějaký kus kovu nebo něčeho. To je možná v rámci nějakého questu se to sbírá, ale... ty Eshenvaleský, respektive ty elfí zóny byly vždycky takový krásný, takový relaxační. Ta hudba tam, míru milovný, teda až na tu hordu tady teda. To nikdy, horda teda nikdy tomu příliš nepomáhala. Tomu míru a klidu v elfích zónách.
Ale ta hudba byla vždycky jednou z těch nejlepších, co se právě elfích zón týče. To je to jezero, tady by měly být ty vodní elementálové, ne? Mhm. A je tam nějaký boss, takový. Máme impa. Máme impa, dobře. Už jsem se lekl, že nemám... Já furt zapomínám na to, že jsem přišel o Shadowbolt. Taková dlouhá léta jsem žil s Shadowboltem u Varloka a najednou ho nemám. Hold, nová doba, musíme si zvyknout na změněnou výzbroj. No, my asi budeme muset jít do vody, tak si dáme dýchání na 10 minut, abychom se náhodou neutopili. To by bylo nemilé. Vezmeme toho asi víc najednou. Ten je daleko. Tak. To půjde rychle, ty elementálové. Tady pak by měl být nějaký ještě... Co se to jmenuje? Tidress Slain. Budeme muset zabít nějakého nebo nějakou Tidress. Tak. Čekávám, že by mohl nebo mohla být tady na tom ostrůvku. Prostřed ruin a v jezeře. That spell isn't ready yet. Oh, už jsem přišel o přestrojení za Edwina Van Cleefa. Hezky to okomentoval ten odchod. A tady je Tidress. To je nějaký obrovský elementál, no teda. Tak. 25 level. Má kolem sebe nějakou bublinu, ale to jako nám asi vůbec tak nějak nevadí. Protože on Galvin je trošku namakaný Varlock, no. Galvin jaksi nemá vůbec problémy. Au, rychle dolů. Zpátky tady tohle z toho ještě vezmeme. Tak. Jo, on mě může odrazovat. No, jako je... sakra. Je fakt, že Horda si vždycky dělala zálusk, že jo, na Ashen Vale. Protože Barents máte hnedka tady. Taková v podstatě domovina Hordy. To jsou levely 30. Tohle je level 30. Entering combat? Cože? Aha. Oho, a 146 tisíc. A utíkej, Galvine, utíkej. To jsem asi se objevil na trošku blbém místě. Utíkej, Galvine, hodí tě strážný, který není zrovna nadšený, že tě vidí. Ještě mě honí? Ne, už tak. A co tady mám dělat, proboha? Co tady mám dělat? Jednička. Filthy Goblin Technology. Musíme tady najít nějakou goblinskou technologii. Jo, ale ona bude padat asi z těch goblinů, že? A nebo tady, počkej, tady nějaký kemp. Tamhle něco kujou, nějaký pikle tam kujou. Jo, tady budou goblini. Hmm.
ještě všechny podáme. Takhle. A dáme jim ještě Seat of Corruption. Tak, to by je mělo hezky zranit. Krásně. Jsem si na toho Varloka jsem si ještě nestihl pořádně zvyknout, jak za něj hraju jenom při tom nahrávání, což je jednou za čas. Ach jo, tak je strašně těžký si na něj opravdu zvyknout a nějak se z něj naučit pořádně hrát. Tohle z toho nemůžu zautočit, aha, to bude nějaký NPCčko. Tak. No, problém je, že se nám aktivovalo PvP. To znamená, že doufám, že nepotkáme nějakého hráče. To by nebylo dobrý. Můžeme si říct ten health funeral, abychom trošku načerpali zdraví, ale budeme se asi muset sednout na chvilku si odpočnout, vyléčit se. Tak, tady je nějaký další quest. Nahoře tamhle, že to je obrovský vykřičník. Obrovský vykřičník. Hele, asi si vytvoříme si Healthstone. Vytvoříme si... Manu nepotřebujeme. Potřebujeme se najíst. Jenže my nemáme žádný jídlo. To je... Máme tady. Mutton chop. Ale nějakého steak asi, nebo co to je. To je všechno. Víc nemáme. Víc nemáme. Můžeme si doplnit Healthstonem, jenže to ono to bude mít zase nějaký cooldown. Tak, Seat of Corruption. Ale to jsme stejně odpálili pozdě, protože už byl mrtvý ten druhý. Jak se dostaneme? Ježiš, to je nějaký. Jo, to je on, to je Chief Bomgnir Splodr. Pojďme na Splodra. Tak Splodry. Gnomové jsou stejně lepší inženýři než goblini. Aha. A my teď uděláme quest, tady teda budeme muset zabít ještě pár asi strážných, aby nás neotravovali. Ups. Aby nás neotravovali, když budeme zabíjet jejich šéfa. Tu budeme si týt asi tudyma. Tak, tak, tak. On bude asi házet bomby, jak tak koukám. Asi jo. No, ale moc mu to jaksi nepomohlo. A nahoře by měl být ještě ten obrovský vykřičník, což je tady. Jak se tam ale jako dostaneme? Jo, nemusím se tam dostávat, to stačí takhle. Nahlaš existenci bomby Huntress Chalin. Tak musíme tady asi reportovat o tom, že goblini samozřejmě, a nemůžu skočit, no můžu proto, vytvořili nějakou bombu. I'm out of range. Tak, musíme ještě jednu tu jejich součástku. A je přesně ona, kterou jsem hledal. Úplně přesně ten kousek, který jsme potřebovali. Můžeme vyrazit zpátky, ale tady nějaký hráč. Panda. Panda, ale alianční nebo hordí? Asi alianční. To můžeme vzít tudy mané. No, můžeme, ale to je nám
ničemu, na to vezmeme tu demo. Pár strážím se to jaksi nelíbí, že tudy projíždíme, ale... To vůbec nevadí. Ale Silverwind Refuge, to je ono, tam bychom potřebovali jet. Tam bychom potřebovali jet. Tam, je, tam by měly být přece ty... ti goblini. Mně se tady nezobrazuje. To je tady, ne? They took our gnomes, to je ono. Booga a Minx se unesli a v Silverwind Refuge. Takže tam se musíme zajet, tam se musíme podívat. Protože... No, mohli jsme tam jít rovnou, bylo by to při cestě, ale... Vrátíme questy, uvidíme, jestli náhodou nedostaneme ještě nějaký další v té zóně, v té oblasti okolo. A když tak, tam pak zajedeme znova. No, dobrá práce, Gelvine. Takže elementály jsme zničili. Výborně. To je ten Stranglethorn, ten já nechci. Tady profesorovi, profesor Xak, Gyromite. Tady máš ty součástky. A Zijang has arrived. This is the last piece of the puzzle. To je německý gnom. Já jsem si teda spíš gobliny vždycky představoval jako Němce. Ale... Dobře. A... Takže tady máme... Že si připravil... Jakže je velká! Mám opravdu špatný pocit. Aha! Level 27. Skvěle. Soul Harvest. New ability. Ha. A to je Sploderova hlava, odevzdáme, zase jsme se museli táhnout s nějakým hnusem v tom našem báglu. Jsme uřízli Sploderovi hlavu. Jak je to lepší, bez něj. A dobře. Hele, nějaký prstýnek tady máme. Jo, prstýnek máme, jenže to je prstýnek s agility a staminou, to nám jaksi moc nepomůže. No, zase, co si budeme povídat? Co to je? 5 stamina je lepší než žádná stamina, ne? A 4 agility, no tak na to kašlu, to nepotřebuju. To se prolítává, kdyby mu to patřilo. No a... žádnej další quest nám to nedalo. Což znamená, že my musíme... jít zpátky do Silverwind Refuge. Musíme se pokusit zachránit... Zachránit, jak se jmenuje, Booga a Minxe. Booga Minx se zase dostali do problému, ale ti dva se vždycky dostávají do problému, jako... A už je znám dlouho, Booga a Minxe. A... To není jako, to je vždycky prostě buď Bůh něco vyvede a Minx ho z toho se snaží dostat a oba se pak dostanou do ještě větších potíží, než byli předtím. A nebo je to naopak. A vždycky jsem měl radši Minxe, teda bych pravdu řekl. Minx byl trošku takovej normálnější. Bůh je trošku magor. A projedeme tady zase kolem orků, snad jim to nebude vadit. Sorry hoši, a počkej, tady ve... Hej, to je Bůh, ale, počkej, to je Bůh. Ale nech mě, našel jsem Booga a Minxe. To je Booga, to je Minx? Painmaster Thundrak. Mr. Bolesti Thundrak. No, tak asi budeme muset zabít Mistra Bolesti. A on zmizel. Aha, tím jsme je osvobodili. Booga Minx jsou opět na svobodě. No vidíte, nemuseli jsme vůbec jet až tak daleko. Což je super, protože se mi tam vůbec jako nechtělo. Tak. Teďka opravdu držte palce. Abychom
tímto zakončili tady své zakončili tady to své zdržení v Ashenvale. Přestože Ashenvale je jako fakt pěkná oblast. Já jsem teda spíš vždycky přes Ashenvale jen tak projížděl do Fellwoodu na vyšších levelech pak. Protože nevím, no. Za elfa nočního jsem hrál jenom jednou. A to byl, to je druid. Mám druida. A to už je hodně dávno. Takže, a to jsem, já to jsem šel dokonce do Wetlands. místo questů tady v Ashenvale. Tak jo, zachránili jsme Booga s Minxem a co to udělalo? Nic. Tady je nějaký Gnombus Exterminator, což znamená, jo, speak to Kallen Trueshot. Promluv si s Kallenem Trueshotem v Trueshot Pointu ve Stone Talon Mountains. Konečně. A to je tady hnedka na začátku, koukám asi. Je tady nějaký obchodník ještě, kdyby náhodou jako něco takhle bych potřeboval třeba prodat? Ne, žádný obchodník. Tady je obchodník, super. Tohle to jsou všechno blbosti, které nepotřebuju. Rád se jich zbavím. Tam to je spousta takových blbostí, ale to se mi teďka nechce prolízat, protože konečně se vydáváme. To jsou fakt... Wow. To je děsivý, toho jsem si nikdy tak nějak jako pořádně nevšímal, ale je to fakt děsivý teda. Konečně se vydáváme do Stone Talon Mountains, tady probíhaly asi nějaký těžký boje teda. Tady by nás měl čekat... Gnom někde, nějaký. Tady zase hordí tábor, ta horda to tady má obšancovaný, to je neskutečný. No jo, jenže on je nahoře, a jak já se tam mám jako dostat? To musím asi tu doma někudy. Ale jak? Kudy a jak? Tudy někudy? No tudy asi těžko. Jaj, to budeme ještě hledat cestu, jak se tam dostat. Ale zkusíme to tudy mám. Au, to bylo skoro... Ne. Au. To bude asi blbost. No tudy asi tam stejně nedostaneme. Ale je to tam? Ale tamhle je? Jak se tam mám dostat? To možná musím sjet dolů a obejet to. Au. Tady možná kolem dokola. Buď, anebo ten questgiver mi určitě dával možnost, abych tam zaletěl. A já jsem ji nevyužil. Tady je hudba z Barents. The Stone Talon je hudba z Barents. No to je krásný. Tady je nějaká cesta? Nebo co to je? To není cesta, to je jen tak jako že kolem dokola. Tam nevede žádná cesta. Tam nikde nepíše, on akorát píše, že jim chce upgradeovat jejich vzdušnou obranu. Spíše protivzdušnou obranu. Ale nepíše, jak se tam má jako chudák Gelvin dostat. No. To bude ještě zajímavý. Ale asi si to necháme na příště. A já vám teda moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tuhle tu epizodu z... Ale tohle je... trollmák, sakra. Jste sledovali tuhle epizodu z World of Warcraft a z Gelvinových dobrodružství. No a my se uvidíme zase někdy příště. Doufám, pokud se tady někde nestratím. Tak čau.